Takže co lidi, vítejte u dalšího videa, je to tedy ze serveru Javkacraft, jo, Javkacraft, tak Javkacraft, nevadí. A je to ukázka serveru, je to skoro plný server, je to dobrý server, takže vám ho můžu jít ukázat rovnou. Jinak jo, těžil jsem, ukážu vám vše varpy nějaké, že tady je spawn, jo, tady je takový pěkný nápis. Jinak počkej. Vidíme si pozdravy. Jinak krásný velký spawn, jo. Jinak nahoře nevím, jestli se ještě něco bude dodělávat, netuším. Jinak tady je admin team. Jo, tady je admin team. A tady je majitel. Jak tam jsou enchanty. Ještě si můžeme přečíst tohle. Jo. A to můžu takhle. Co to můžete přečíst, když jak si to stopněte. Je to tam všechno vidět. Jo. Jo, asi tak. Jo, kam můžeme vylézt a ukázat. Jo, je to fakt pěkný. Takže vrhnu se na varpy, takže varp doly. Jo, tady je otevřeno ve svatý, takže sobota nedělám. Takže tady je lapis, lazuli, glowstone. Se bude doplňovat. Tam, a tady je dřevo a hlína. Tak, půjdeme na další varp a... Jo, enchant vám už nemusím ukazovat, event vám můžu ukázat. Jo, tu budou takové různé eventy, že musíte, já nevím, co tam je, parkour nebo tak něco. Také opičí drahá, nevím. Jo, takže půjdeme na dál a půjdeme... Tak a půjdeme... Půjdeme event 2, to je farma. Ukažte. Tak to ne. Jo, takže tady je XP farmička. Jestli jako si to ukažte, jak to tam padá. Jinak mám nový skin, tak jestli se vám líbí. No, takže až tak. Tak, počkej, najdeme si. No, dobrý. Takže warp. A můžeme jít na jídlo. Jo, takže je, takže si můžeme jít na sbírat rovnou vlnu. Je, co? Tak jo, tady nějaký prasata zabíjel. No, dobrý. Takže přejdeme dál. Takže musíme jít zpátky na spawn. A warp. Jo, takový, ale jakože jde vidět, že si na tom dali záležet. Takže jdeme dál. Ježiš, spawn zase. Živar parkour. Se zkusíme prosto. Ježiš. Tak dám ještě dva pokusy. Ježiš, já jsem, no ten. Jaký tady máme dá. A Javka tady je.
Takže budeme... No, tak spavn nevadí. Warp a můžeme dát warp příroda. Jo, není to tady rozgrifovaný, je to tady pěkný. Tak jo, tam vůbec nic není rozgrifovaný. Tady asi hraje už. Jo, takže tam tím taky není, jo. Jo, můžete vidět fakt jako, že se tady, že to není rozgrifovaný. Jo, tam nějaký krásný baráčík. No, takže budem na shop. Vítej v shopu. Jo, takže asi tak. Co to tady je? Hlavy. Z acička. Jo, tady jsou takové ty jinší. Takže půjdeme dál. Budeme na skoky. Jo, a co to je? Jako? Co to jako je? Co to je? Když mám skočit dolů? Tak to nic, no. Stadion. Stadion. Wow. Tak to je hodně hustý, ukáž. Tak to je pěkný. No to je, ale takže už si můžete všimnout. Ano, mám 204 odběrů a bude speciál. Ne, nevím, nebude zítra. Nevím, až bude čas. Takže jdeme dál. Tady je trafika. Ukáž to nějaký obchůdek. No, můžete se podívat. Asi tak. Kick it from spamming. Aha. No, ale takže to asi bude všechno. Je to, už vám ukázat IP. Jo, takže si to stopněte, opište si to. A tímto se asi, jakože, není to moc dlouhé, je tam, jakože ještě pár těch tam bylo, to možná dotočím. A to byly také ty, no, mají ty nejdůležitější, jsem vám chtěl jenom ukázat. Chtěl jsem vám prostě o tom říct a tak. IPčko bude v popisu. A čus u dalšího videa.